Pardon, moment, já bych napřed vyřídil jednu věc. Dost podstatnou. Libore Seidle, žádám tě tímto o ruku tvojí matičky a malky. Prosím. Možná bych si měl kliknout, ale já se obávám, že už pak bych nikdy nevstal. Ne, prosím tě, neklekej. Ty mě žádáš o maminčinu ruku. Ano, taky koho jinýho, že? No, jo. A s ní jsi už mluvil? Nerad bych jí nutil do vdavek proti její vůli. Jo, s ní jsem mluvil. Trošku jsme mluvili. No. Mami? Hm? Já mám pana Vlastimila ráda, synáčku. No, když je to tak, děti, teda děti asi už ne, spíš snoubenci, ale ještě něco.